Ahoj všichni, tady je Beba. Máte rádi napínavé a tajemné romány a filmy? Dnes vám chci představit hru zaraženou na dedukci, tajemství vražby, v angličtině je to Murder Mystery Game. Témata hry neomezují pouze na vraždu a dedukci, ale zahrnují také strašidelné, emocionální a zábavné scénáře. V roce 2013 se v Číně objevila předložená verze scénáře Smrt nosí bílo. A čínští hráči se začali zotošťovat s touto novou formou sociální zábavy. Kolem roku 2018 si tato hra získala popularitu mezi mladými lidmi, což mělo za následek prudký nárůst počtu příslušných studií do smysl přizpůsobených k hrání a scénářů. A stále vznikaly zajímavější a přesnější scénáře. Jak se tato hra hraje? Hra je určená pro 4 až 9 hráčů, z nichž každý hraje jednu roli ve scénáři. Prvním krokem je přečíst si scénář, aby se porozuměli tomu, kdo jsem a co jsem udělal nebo udělám. A poté probíhají veřejné diskuze se všemi hráči, soukromé diskuze se dvěma hráči a hledání důkazních karet k vyvození závěru dedukcí. Pokud nakonec splníte svůj vlastní úkol, zvítězíte. Úkolem detektiva je například najít vraha. Pokud vás nudí schůzky u stolu a diskuse jako na firemní schůzce, můžete se zúčastnit této živé hry. Například scénář s názvem Quanzhe Shuarshi, což znamená 12 ulic, ve starobílé obchodní čtvrti na třídě Quanzhe by se mohl hrát na třídě Quanzhe, což je turistická atrakce ve městě Chengdu. Součástí příběhu je také lidová kultura tohoto města, která dává hráčům jedinečný zážitek. Dalším příkladem je téma příběhy na břehu řeky v provincii Chengdu. Hráči mohou přestírat, že jsou starověčí čínští hrdinové, tímto způsobem je to spíše jako natáčení filmu, než hru podle roli. Průzkum trhu ukazuje, že v roce 2021 se tyto hry staly po filmech a sportovním cvičení nejpreferovanějších metodou offline sociální zábavy mladých Číňanů. Velikost tohoto trhu přesahuje 50 miliard českých korun a počet spotřebitelů přesahuje 9,31 milionů. Tento obrovský trh také přilákal webové společnosti, herní společnosti, média, slavné spisovatele a profesionální scenáristi ke psaní scénářů. V Číně existuje zábavná show s názvem Kdo jsi vrah, která je zaražená na záhadné vražedné hře a má přes 3 miliardy vysílání. V čem spočívá kouzlo této hry na napínání mozku? Možná je to dáno tím, že poskytuje hráčům stálou svěžest a naplňuje sociální a emocionální potřeby mladých lidí. Život je jako drama, občas na tajemství vražby může být zdrojem nových životních zkušeností. Nechcete tuto hru zažít s námi? Můžete také sami vytvořit scénář a pozvat své přátele, aby s vámi hráli.